I v době dovolených mají stavební firmy na pilno. Každý chce maximálně využít příznivého počasí. A kde všude se v Kralupech staví? Na sídlišti Cukrovar vyrůstají dvě zastřešené sportovní haly určené pro tenisové kurty. Hrubá stavba je již hotová, nyní se práce přesunuly do vnitřních prostor. Během 2 měsíců by měla být stavba haly pro tenisové kurty dokončena. Drobné stavební úpravy zaznamenala také známá restaurace Hostibake, vše za plného provozu. V Zeměchách pokračuje rekonstrukce ulic 9. května a Pod Lipami. Na rohu Palackého náměstí a Jungmanovy ulice se staví víceúčelový dům v místě, kde byla průrva od doby leteckého bombardování ve druhé světové válce. Přízemí a sklepní místnosti tohoto domu jsou určeny pro obchodní činnost. Ve 2 patrech budou kanceláře a v podkroví byty. Hrubá stavba je již hotová. Uvnitř se provádí izolační práce, obklady, budují se snížené stropy a provádí se další interiérové úpravy. 2 bytové domy na Hrádku jsou již zcela dokončeny. Začínají se sem stěhovat první nájemníci. Ti, kdo se již zabydleli v nových prostorách, jsou zatím spokojeni. U zimního stadionu v Lobečku vyrůstá další stavba. Mělo by zde stát sídlo firmy Implast a podniková prodejna. To bylo pouze několik staveb, které se v našem městě realizují. Kromě toho budou o prázdninách prováděny potřebné úpravy v budovách škol.